V této části si ukážeme, jak pracovat s nástrojem kresba bezierových křivek a přímek ikonka modré tušky tady vlevo v nástrojích. Tenhle nástroj má v zásadě dvě možnosti použití, a to vlastně jenom pouhé klikání, tady na začátku jsem jenom kliknul a pustil levé tlačítko myši, posunu se trošku někam jinam, zase kliknout a pustit. A vlastně na konci, takhle klikáte na konci, pokud byste dvojkliknuli, tak se ten režim kreslení těch čar ukončí a vlastně to pouhé klikání tvoří nějakou lomenou čáru, přímky nebo úsečky. Takže určitě doporučuji vyzkoušet, vlastně jenom kliknu, posunu se, zase jenom kliknu, posunu se, kliknu tam, kde budu chtít tu čáru ukončit, dvojklik a vracet se na černou šipku. Takže to je úplně nejzákladnější režim a nejzákladnější použití té modré tušky. Druhým způsobem je, že ty objekty budete uzavírat, to znamená tu koncovou čáru, ten poslední bod, kliknete do toho stejného místa, jako jste začínali, tím se ten objekt uzavře a je možné ho vyplnit a je to v tomhle případě nějaký úplně obecný trojúhelník. Určitě je dobré si to vyzkoušet s klávesou CTRL, která tvoří buď přímo svislé čáry, nebo stále s kontrolem vodorovná čára, a teď mi tady třeba právě vznikl skvěle pravý úhel, kolmá čára s vodorovnou čárou, přesný úhel 90 stupňů a poměrně jednoduše umíme vytvořit pravouhlý trojúhelník. Případně stejným způsobem jde vlastně klikat v zásadě libovolně, to znamená jenom klikám a postupuju tak, abych se vrátil do toho původního místa a mohu si vytvořit nějaké své vlastní stylizované písmeno. Takže to je v případě, že byste tou modrou tuškou opravdu jenom klikali a nikde nezatáhli myší. Ten druhý způsob je, že na začátku té čáry kliknu, posunu se myší tam, kde bych si představoval pomyslný vrchol toho oblouku, zatáhnu myší a na konci dvojkliknu, abych tu čáru dokončil, a už jsme vlastně vytvořili první základní oblouk bezierovy křivky, znamená, že vlastně to prohnutí toho oblouku definujete tady těmi táhly. A u těch táhel záleží, jak jsou dlouhá a jakým směrem ukazují. Jsou vždycky tečnou toho oblouku a podle toho teda ten oblouk vytvoříte. Druhé, na čem vždycky doporučuji to vyzkoušet, je dvojitá vlnovka. To znamená, na začátku vždycky jenom klikneme. Tam, kde bude vrchol té vlnovky, zatáhneme vodorovně jenom kousek doprava. Tam, kde bude spodek té vlnovky, zase stejným způsobem. Vodorovně zatáhnout jenom doprava. Tam, kde chceme konec té čáry, tak tam dvojkliknout. Takže určitě je dobré naučit se pomocí toho nástroje bezierův režim takovéhle nějaké základní obloučky a tažení myší. Pokud by to mělo být například v letáku, že ten oblouk bude opravdu uzavřen a vybarven, tak bych doporučoval následující způsob: kliknout tam, kde chceme začít. Zatáhnout myší, kde chci jeden oblouček, zatáhnout myší, kde chci druhý oblouček, na konci, na okraj té stránky zase kliknout, ale neukončovat ten režim a postupně takhle po okrajích té stránky se vrátit až na začátek. V ten okamžik je možné ten objekt vybarvit a je to šikovná pomůcka například pro letáky, kde se takovéhle vlnovky hodí.
Čili tohle byl takový úvod do bezierových křivek a do té modré tužky. V následujících videích si to vyzkoušíme na příkladech.